Srimad Bhagavatam, 7th Canto, Chapter 9. Prahlad pacifies the Lord with prayers, text 40. 7. zpěv Srimad Bhagavatam, 9. kapitola. Prahlad uklidňuje pána modlitbami, sloka 40. Translation. O my Lord, O infallible one, my position is like that of a person who has many wives, all trying to attract him in their own way. For example, the tongue is attracted to palatable dishes, the genitals to sex with an attractive woman, and the sense of touch to contact with soft things. The belly, although filled, still wants to eat more, and the ear, not attempting to hear about you, is generally attracted to cinema songs. The sense of smell is attracted to yet another side. The restless eyes are attracted to scenes of sense gratification, and the active senses are attracted elsewhere. In this way I am certainly embarrassed. Purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Oh, go ahead. Překlad: můj milý pane, který nikdy nepoklesneš, jsem na tom stejně jako ten, kdo má mnoho manželek, z nichž každá se ho snaží upoutat po svém. Jazyk například přitahují chutná jídla, genitálie sex s nějakou přitažlivou ženou a hmat různé jemné předměty. Břicho chce stále víc jídla, přestože je plné, a ucho, které se nesnaží naslouchat o tobě, obvykle přitahují světské písně. Čich je odváděn zase jinam, neklidné oči jsou přitahovány scénami plnými smyslového požitku a činné smysly opět jinam. Takto jsem neustále v nesnázích. Purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. The human form of life is meant for God realization, but this process, which begins with Shravanam Kirtanam, Vishnu, hearing and chanting of the holy names of the Lord, is disturbed as long as our senses are materially attracted. Význam: lidská forma života je určena k realizaci Boha, ale dokud naše smysly přitahují hmotné věci, tento proces, který začíná posloucháním a zpíváním svatého jména Pána, Shravanam Kirtanam Vishnu, je narušován. Therefore devotional service means purifying the senses. Oddaná služba tedy znamená očistit smysly. In the conditioned state, our senses are covered by material sense gratification, and as long as one is not trained in purifying the senses, one cannot become a devotee. V podmíněném stavu jsou naše smysly pokryté hmotným smyslovým požitkem, a dokud se člověk nenaučí je očišťovat, nemůže se z něho stát oddaný. In our Krishna consciousness movement, therefore, we advise from the very beginning that one restrict the activities of the senses, especially the tongue, which is described by Srila Bhaktivinoda Thakur as the most greedy and unconquerable. V našem hnutí pro vědomí Krišny proto doporučujeme od samého začátku omezovat činnosti smyslu, zvláště jazyka, který Srila Bhaktivinoda Thakur označuje jako nenasytný a nepřemožitelný. To stop this attraction of the tongue, one is authoritatively advised not to accept meat or similar uneatable things, nor to allow the tongue to hanker to drink or smoke. K odstranění této tendence jazyka je autoritativně doporučeno nepřijímat maso a podobné věci, které nejsou k jídlu, ani nedovolit jazyku, aby dychtil po pití či kouření. Even the drinking of tea and coffee is not permitted. Nedovoluje se pít ani čaj a kávu. Chai. Same word here. Similarly, the genitals must be restricted from illicit sex. Genitáliím je zase nutné zabránit v nedovoleném sexu. Without such restraint of the senses, one cannot make advancement in Krishna consciousness. Bez takového omezení smyslu nelze dělat pokroky v rozvíjení vědomí Krišny. The only method of controlling the senses is to chant and hear the holy name of the Lord. Otherwise, one will always be disturbed as a householder with more than one wife would be disturbed by them for sense gratification. Jedinou metodou k ovládnutí smyslu je zpívat a poslouchat svaté jméno Pána. Jinak budeme stále rozrušováni, stejně jako by pozornost hospodáře s více manželkami odváděli tyto ženy ke smyslovému požitku. Jivaikato chuto vikarshati ma vitripta Shishnon yatastvag udaram shravanam kutaschit
granonyatas chapaladrikvacha karma shaktir bhavya sapatnya iva gehapatim lunanti. So the analogy here is that a man who has many wives, and each wife is pulling him to come with her. Takže tady je dáno přirovnání s mužem, který má více manželek a každá z nich ho k sobě přitahuje, aby šel s ní. One's pulling this hand, one's pulling this hand, pulling a leg. So the gentleman is in a precarious situation. Jedna táhne za jednu ruku, druhá za druhou, třetí za nohu, takže ten pán je potom v takové dost trapné situaci. Similarly, the senses are each pulling the living entity for sense gratification. A podobně tahají smysly živou bytost za smyslovým požitkem. And the special feature of the human is that all the senses are well developed. A zvláštní charakteristickou lidské bytosti je, že všechny smysly jsou dobře vyvinuté. In other species, may only one sense may be extremely developed. V jiných druzích života bývá jeden smysl velice vyvinutý. For example, the moths, they are very attracted by the light, and they like to fly into the fire. Například můry velice přitahuje světlo, takže rádi létají do ohně. They seem to get some kind of intoxication from that. To vypadá, jak kdyby je to nějakým způsobem omamovalo. You see how they fly up and they go right up to the light bulb, and then they kind of go down like that, and in kind of an intoxicated state, and then they go back and get some more. Vždycky nalétají na lampu až úplně k žárovce a potom se snesou dolů v takovém omámeném stavu a pak se zase proberou a zase letí zpátky pro další dávku. Notice how they come down. And they go back and get some more. Se snesou dolů a zase se vrací zpátky, aby měli víc. So they're attracted by that. Their eyes are developed. To znamená, že jejich oči jsou rozvinuté. But they die sometimes. You see them. Sometimes they get too much heat in the light, and then they just fall down and they're dead on the ground. A někdy z toho i umřou, protože dostanou takovou dávku tepla a světla, že prostě spadnou na zem mrtvé. So we would say, well, that's foolish. Takže bychom si říkali, že to je hloupost. Why does he have to get so close? Why not just stay a little bit away? Proč letají až tak blízko, proč si nenechají trochu odstup? But he's just captivated. Ale ona je tím prostě uchvácena. And he dies. A umře. Sometimes you see the bees, when you have big feasts, they're so attracted to the sweetness of the food, they dive into the gulab jamuns, and there's so many of them, they just die there. Jako někdy můžete vidět včely nebo vosy, že letají na hostiny přitahovány ty sladkou vůní a někdy se tam potopí do šťávy z gulab jamunu a umřou v tom. Sense of smell, huh? They go for the sweet. Takže je přitahuje ta vůně. And they lose their life. A přijdou o život. The fish, he's so attracted to eating the worm that he doesn't consider maybe there's some hook there. A rybu zase tolik přitahuje možnost sežrat toho červa, že ani si neuváží, že by tam mohl být v tom háček skovaný. And they don't seem to ever learn. A vypadá jako, že by se nikdy z toho nepoučili. And fish have been getting caught on hooks for many millions of generations. Takhle už se ryby chytají na háček už po miliony generací. Nobody they don't learn, well, he got caught and he got caught and a oni se nepoučí, že tamhle tu chytili, tam tu chytili. Their tongue is just, it's even said in the Vedic literatures that there's nothing that a fish won't eat. Ve védské literatuře dokonce řečeno, že neexistuje nic, co by ryba nesnědla. Therefore, fish eating is comparable to eating everything. To znamená, jíst ryby se dá srovnávat s tím, že jíte cokoliv. It's very low class. To je velice na nízké úrovni. Fish will eat anything. Protože ryby žerou všechno. He's just captivated by the sense of taste.
Takže jsou uchvácené tím smyslem chuti. And the deer, he is captivated by sound, by sweet sounds. A srny zase uchvacuje zvuk, různé příjemné zvuky. So the hunter plays some music and the deer is captivated and then he shoots him. Takže lovec hraje nějakou pěknou hudbu a srny to úplně uchvátí a on je potom zastřelí. And the elephant is very sexually agitated. A slon je sexuálně velice rozrušený. As you might expect from eating so much. Jak se dá čekat, když tolik někdo jí. So when in order to catch the elephant, they send a female elephant right by him. Takže když chtějí chytit slona, tak pošlou slonici, aby prošla blízko něj. But they train the female to run just right next to a place where they have a big pit covered. No a oni mají tu slonici tak vycvičenou, aby utíkala právě k místu, kde mají zakrytou velkou jámu. So she runs and he runs after her. Takže ona utíká, on běží za ní. He is so attracted to her. A je k ní tak přitahovaný. That he wants to have sex with her. Že s ní chce mít sex. But he doesn't see that there's a pit there that's covered and he falls into the pit and is captured. Tak nevidí, že tam je jáma, která je zakrytá, spadne do ní a je chycen. But the problem is with humans is that all the senses are developed. S lidmi je problém, že mají všechny smysly rozvinuté. A human can be captivated by any one of the senses. Takže člověk se nechá uchvátit jakýmkoliv smyslem. The eyes, the ears, the nose, the tongue, the genital. Oči, uši, nos, jazyk, genitálie. In Bhagavad Gita, Krishna says that any one of the senses that one becomes captivated by can sweep away the mind of a soul, just like a boat on the water is swept away by strong wind. V Bhagavad Gita Krishna říká, že kterýkoliv jeden smysl může unést mysl člověka, stejně jako loď může unést silný vítr na moři. So what does it mean? A co to znamená? It means one has to restrict the senses. To znamená, že je potřeba omezovat smysly. And someone will say, well, this sounds like repression. A někdo řekne, to zní jako potlačování. And repression is not good. A potlačování není dobré. According to Freud. Podle Freuda. That if you repress your natural inclinations, you'll become all psychologically disturbed. Když budete potlačovat svoje přirozené sklony, tak budete z toho psychologicky rozrušení. So he says, you just go with the flow. Takže on říká, prostě se nechte unášet proudem. That's the hippies' motto also. Go with the flow. Což bylo také jako motto hippies, nechte se unášet proudem. Or if you turn it around the other way, flow with the go. A nebo když se to obrátí, tak plujte s tím, jako because go means senses. Což je v angličtině go, je just jako flow with the senses. Jít, nebo smysly jsou to v sanskritu, to znamená nechte se unášet smysly. You can see how much the world has been influenced by that rascal. Takže můžete vidět, jak je svět ovlivněný tím darebákem. He wasn't the first rascal. Charvak Muni also, he said the same thing. Just eat, drink and be merry and don't worry about anything. On nebyl první darebák, už stejnou věc říkal Charvaka Muni, jenom je, spí a vesel se a nestarej se o nic. The whole world has taken this idea that you shouldn't restrict anything, any of your senses. You should just let them all be gratified as much as they seem to desire. Celý svět se nechává unášet tímhle nápadem, neomezují jakýkoliv žádný svůj smysl a jenom uspokojí cokoliv si přejí. Don't restrain yourself. Prostě se neomezují. Say, why should we restrain ourselves? A proč bychom se měli omezovat? We have one life. Máme jeden život. And we're going to enjoy our senses as to the fullest. A tak budeme užívat svých smyslů do plné míry. Why not? Proč ne? Why do you impose this archaic religion on us that makes us give up sense and pleasure now for some hope of something in the future that no one's ever seen? Proč nám vnucujete nějaké archaické náboženství, abychom omezovali teď svoje smyslové radosti a nechali nám jenom naději na něco, co v budoucnu, co nikdo ještě neviděl ani. Yes.
we had the Renaissance and now we're free from this religion. Už jsme měli renesanci a jsme osvobozeni od náboženství. Now we're going to put the humans in the center instead of God in the center. Teď dáme člověka do středu místo Boha. And humans means senses. A člověk znamená smysly. That means noses, ears, tongues, genitals and eyes. To znamená nosy, uši, jazyky, genitálie a oči. That's the worshipable object. To je objekt uctívání. So just as we worship Krishna, so we give Krishna whatever he likes, so they worship the senses, so they give the senses whatever the senses like. Takže jak my uctíváme Krišnu a dáváme, co on si přeje, tak oni uctívají smysly a dávají smyslům, co oni si přeje. The word is used here, vikarshati. So from this word karshati comes Krishna, means all attractive. Tady bylo slovo karshati a od toho pochází Krišna, což je vše přitažlivý. So they're trying to find attractive things. Tak oni se snaží nacházet přitažlivé věci. And they're working very hard to always attract all of their senses. A těžce pracují na tom, aby pořád byly všechny jejich smysly přitahované. The most expert person is one who seems to always have some good sense gratification going on for all of his senses. A za největšího experta je považován ten, kdo má pořád zařízený dobrý smyslový požitek pro všechny svoje smysly. There was a nice drawing in an old Back to Godhead magazine. Maybe you saw a cartoon. V jednom starém časopisu Back to Godhead byl takový pěkný kreslený vtip. Yeah, the man is sitting in the bathtub and he's got headphones on and he's watching TV and he's smoking and he's eating and he's got all kinds of opportunities for sense gratification. Jak nějaký člověk sedí ve vaně a dívá se přitom na televizi, má sluchátka na uších a přitom kouří a zároveň jí. Taking a nice bubble bath. Má pěknou koupel s pěnou. Got a big car out in the front and a tam vepředu stojí you can tell that last night he was drinking all night because he has big bags under his eyes. A je vidět taky, že celou asi minulou noc propil, protože má pytle pod očima. So this is considered success because he's trying to gratify many senses at the same time. Tak to je považováno za úspěch, protože on se snaží uspokojovat hodně smyslů najednou. You have to be in some soft situation, sitting in a soft place, comfortable. Že potřeba být v nějakém pohodlném usazení, vlastně mít kolem sebe něco měkkého. There has to be some nice music, some mood music being played. Aby hrála pěkná nějaká taková lahodná hudba. And there have to be some beautiful women around. Je potřeba, aby pěkné ženy byly okolo. And you know, this is material life. Tohle je hmotný život. It's an imitation of Krishna. Což je napodobování Krišny. Because Krishna he's the Lord of all the senses and he's the supreme enjoyer, so naturally he likes to enjoy those things too. On je pán všech smyslů a je nejvyšší poživatel, takže on si taky rád užívá takových věcí. When Krishna decides to dance, když se Krishna rozhodne, že bude tancovat, and the demigods, they also come and they make a nice concert up in the sky. Tak se taky tam objeví polobozi a na nebi hrají pěkný koncert. Wouldn't you like that if you wanted to dance with some women or if you wanted to dance with some men, that immediately some wonderful musicians, celestial musicians came in airplanes and started playing? Nelíbilo by se vám to taky, kdybyste chtěli tančit s nějakýma dívkama nebo chlapci, takže by okamžitě přiletěli nebeští muzikanti a začali hrát krásný koncert? We'd think this is it really sets the mood for enjoyment. Tak si říkáme, to opravdu dělá tu správnou náladu pro požitek. So in the spiritual world, everyone and everything, or shall we say everyone, because everything is everyone there. V duchovním světě všechno, všichni a všechno, protože vlastně můžeme říct jenom všichni, protože tam i věci jsou osoby. There's no such thing as an inanimate object in the spiritual world. V duchovním světě neexistuje něco jako nějaký neživý předmět. So they're all very conscious of giving Krishna pleasure.
Takže všichni jsou si tam velice vědomi toho, jak působit potěšení Krišnovi. It's like Krishna, he chose the full moon night of the Sharat season to perform his Rasa Leela. Jako Krišna si vybral pro provádění svojí Rasa Leely noc, kdy je měsíc v úplňku v období Sharat. Because it's the most beautiful night of the year. Protože to je nejkrásnější noc v roce. The weather's just right, not too hot, not too cold. Že je právě to správné počasí, že není moc velká zima ani velké teplo. Nice breezes flowing. Breezes. Vanou takové příjemné vánky. Bringing nice fragrance from the Kadamba forests. Které přinášejí příjemné vůně z lesa Kadamba. And the full moon is very beautiful to look at. Everyone writes poetry about the moon. A úplněk je krásný na pohled, každý píše básně o úplňku. And beautiful young girls came to enjoy with Krishna. A přišly krásné mladé dívky si užívat s Krišnou. And he's playing on his flute. On hraje na flétnu. And the demigods are making their concert also. A polobozí k tomu hrají doprovodný koncert. Filharmonický. Better than Philharmonic. Ještě lepší než We get some idea from some beautiful orchestral arrangements. We get some idea of the spiritual pleasures, spiritual sound. Z hry nějakého dobrého orchestru si můžeme udělat představu o potěšení duchovních zvuků. We get some idea of the spiritual attraction that between Krishna and the gopis from seeing the male and female attractions here. Máme nějakou představu, jak se přitahují Krishna a gopi navzájem z toho, když vidíme, jak se tady přitahují muži a ženy. But it's all just a shadow. Ale to je tady všechno jenom stín. The real thing is in the spiritual world. Ve skutečnosti na správné úrovni je to v duchovním světě. Now someone may say, why are all these living beings in the spiritual world simply busy trying to enhance Krishna's pleasure? A někdo může říct, proč všechny ty bytosti v duchovním světě se pořád jenom snaží zvětšovat Krishnovo potěšení. They'll think, someone will say, this doesn't make any sense. Někdo řekne, to nedává žádný smysl. And they say that to the devotees also. A to může říct to daným taky. They say, why are you so busy trying to serve your lords by giving them nice things? Why don't you enjoy yourself? Proč pořád se tak snažíte jenom sloužit svým pánům a proč se nesnažíte užívat si sami? They say you're wasting your life serving someone else's senses and you're forgetting about yourself. A můžou říct lidi, vy takhle promarňujete život, že sloužíte smyslům někoho jiného a nesloužíte svým vlastním smyslům. They say you are insane. Tak řeknou, vy jste blázni. So the answer is odpověď je, that Krishna's senses are not ordinary. Že Krishnovy smysly nejsou obyčejné. He is Hrishikesh. On je Hrishikesh. And if his senses are pleased, then everyone becomes pleased. A když jsou jeho smysly potěšeny, tak všichni budou potěšeni. By serving him, his senses, our senses become satisfied. A službou jeho smyslům jsou naše smysly uspokojené. There's a story in Mahabharata about the Pandavas and their wife Draupadi when they were in exile. V Mahabharatě je příběh o Pandavovcích, jak byli se svou manželkou Draupadi ve vyhnanství. So Duryodhana, always thinking of evil plans, he requested Durvasa Muni to go and visit the Pandavas while they were in exile, just after they finished eating their meal. A Duryodhana, který pořád vymýšlel nějaké zlé plány, tak poslal Durvasu Muniho, aby navštívil Pandavovce v lese právě po tom, co dojedí. And Durvasa had 10,000 disciples with him. A Durvasa měl sebou 10,000 žáků. So Duryodhana's idea was, he's very clever, that he'll arrive just after they eat. Then the Pandavas won't be able to serve him or his disciples anything to eat. Then Durvasa will become angry with them and curse them, and then we'll be able to defeat the Pandavas. Durvasa byl velice mazaný, takže on
Duryodhana, takže on plánoval, že když tam Durvasa přijde se svými žáky, Pándovci nebudou schopni je ničím nakrmit, když už půjdou po jídle a Durvasa je prokleje a potom je budou moct Kurovci porazit. And he knew that Draupadi had received this benediction that as long as she hadn't eaten her meal, she had this special pot that she could produce unlimited amounts of food from. On věděl, že Draupadi dostala takové požehnání, že dokud se sama nenají, tak měla zvláštní hrnec, ze kterého mohla vydávat neomezené množství jídla. But once she had eaten, then that was it. Ale jakmile se nají, tak tím to skončilo. So the advice was go after, at a certain time after she's finished. Takže on doporučil, běžte tam poté, co ona sama dojí. So sure enough, Durvasa came just at that time with his disciples, and the Pandavas, headed by Yudhishthira Maharaj, oh, my dear Durvasa, it's so wonderful that you've come and with all your disciples, and we'd like to serve you a nice meal, but please first take your bath and then come back. Takže Durvasa tam pak skutečně přišel v tu pravou dobu se svými žáky a Pándovci v čele s Maharajem Yudhishthirou ho úctivě přivítali a řekli, jo, to je velice pěkné, že si tady my bychom tě rádi pohostili, ale běž se prosím nejdřív vykoupat. So Durvasa and his followers, they went to take their bath in the river, and while they were away, Yudhishthira and the Pandavas were trying to figure out what are they going to do. Takže Durvasa se svými žáky se šli vykoupat do řeky a mezi tím Pándovci přemýšleli, co budou dělat. And Draupadi said, there's nothing I can do now because I've already taken my meal. Draupadi říkala, no já už nic dělat nemůžu, protože já už jsem se najedla. And Krishna was there, and Krishna said, well, is there anything left in the pot? A byl tam Krishna, on říkal, nezbylo něco tam v hrnci? She said no. Ona říkala ne. He said, take a look, see if there's anything at all. On říkal, podívej se, jestli tam opravdu vůbec nic není. One little small piece of vegetable. A byl tam maličký kousek nějaké zeleniny. So he took that and ate it. A tak on si to vzal a snědl. And as soon as, at that moment that he ate that piece of foodstuff, all Durvasa and all of his disciples felt completely full. A v tu chvíli, co on snědl ten malý kousek jídla, tak Durvasa a všichni žáci se cítili úplně plní. They couldn't eat one more thing. A už nemohli vůbec nic jíst. And so they all decided we better not go back because it'll be a great offense. They've prepared this big meal for us. Tak se rozhodli, radši tam už ani zpátky nepůjdeme, to by byl přestupek, oni pro nás připravili hostinu určitě. So in that way, Duryodhana was defeated. Takže Duryodhana vlastně byl poražen tímhle způsobem. And the point is that if Krishna is satisfied, then our senses will also be satisfied. No a je to o tom, že když je Krishna spokojený, tak naše smysly budou taky spokojené. Another example is given that if you decorate the real image, then the reflected image in the mirror is also decorated. A nebo jiný příklad je, když ozdobíte nějakou podobu, tak potom odraz té podoby v zrcadle je taky ozdobený. You don't have to decorate the mirror also. Nemusíte, just decorate the real image. Nemusíte zdobit i to zrcadlo, stačí, když tu původní podobu ozdobíte. So we are all expansions of Krishna. My jsme všichni expanze Krishny. Mamaivang so jiva loke, jiva bhuta sanatana. We're all parts and parcels of Krishna. Všichni jsme jeho nedílné části. Just like the stomach. If the stomach is satisfied, then all parts of the body are satisfied. Jako když je žaludek uspokojený, tak jsou všechny části těla uspokojené. You don't have to feed each part of the body. Že nemusíte krmit každou část těla zvlášť. For example, you don't have to feed the eyes. Nemusíte třeba krmit oči. If you put food in the eyes, you become blind. Když si budete strkat jídlo do očí, tak oslepnete. You have to put food in the stomach and then the eyes can see very nicely. Musíte dostat jídlo do žaludku a pak oči dobře vidí. So the more Krishna is satisfied, the more the living entities can be satisfied. Takže čím víc je Krishna spokojený, tím víc můžou být živé bytosti spokojené. Otherwise, why is it that the gopis, we see there's Radha and Krishna, but there's many other gopis, but the other gopis are completely satisfied just to arrange that Krishna is comfortable with Srimati Radharani.
Jak jinak by bylo možné, že tolik gopí, kterých je mnoho, by bylo spokojených jenom tím, že jsou Radha a Krishna spolu a že se mají dobře. They are getting complete satisfaction by seeing Krishna with Radharani. Že oni jsou dokonale uspokojené, když vidí Krishnu s Radharani. And assisting. A pomáhají. That's the nature of Krishna. That by his satisfaction, everyone is satisfied. To je povaha Krishny, že jeho uspokojením je spokojený každý. It's not material, it's completely spiritual. Není to hmotné, ale úplně duchovní. In the material world, it doesn't work like that. Že v hmotném světě to takhle nefunguje. Because there's envy. Protože tady závist. But we get some idea, just like, remember some years back when Prince Charles married Princess Diana. Můžeme si udělat nějakou představu, jako před pár lety, když princ Charles se oženil s princeznou Dianou. I was in England at that time. Já jsem v tu dobu byl v Anglii. And the whole country was just in a kind of euphoria. A celá země byla v takové euforii. They were just so happy to see the royal, the prince and the princess. They were so attractive. And they were actually enjoying just by seeing them. Their picture was everywhere, it was all over the city, all over the country. Že lidi se radovali jenom, když viděli, že jsou tyhle tak královský pár pohromadě a že si užívají spolu, tak potom z toho měli radost lidi a všude visely jejich plakáty po celé zemi. And it wasn't impure. It was based on, in other words, it was actually based on this principle of a divine couple. A nebylo to nečisté, ve skutečnosti to bylo založeno na tom principu božského páru. In fact, they had a slogan that this marriage is made in heaven. A oni měli dokonce takový slogan, tento sňatek se odehrál v nebi. We see what happened. A vidíme, co se stalo potom. Not exactly heaven, but they were hoping that this marriage was made in heaven. Nebylo to přímo nebe, no ale oni měli takové naděje, že to bylo v nebi. Just like when Krishna married Rukmini, now that marriage was made in heaven. Jako když Krishna se oženil s Rukmini, tak to se odehrálo v nebi. That was a wonderful marriage. To byla úžasná svatba. And everyone was just delighted. They were just floating in ecstasy to see Krishna with Rukmini. A všichni byli velice šťastní a jenom se vznášeli v extázi, když viděli Krishnu s Rukmini. They were so happy just to see them. They didn't even worry about their own pleasure. Byli tak šťastní, když je viděli, že se vůbec nestarali o svoje vlastní potěšení. Because they were deriving transcendental pleasure from within. Protože čerpali transcendentální potěšení zevnitř. They didn't need to try to get external pleasure through their dull senses. Že nepotřebovali nějaké vnější potěšení skrze svoje tupé smysly. Why not get pleasure through transcendental senses? Proč nezískávat radost skrze transcendentální smysly? Transcendental senses, they only get pleasure from Krishna. Transcendentální smysly dostávají potěšení jenom od Krishny. Just like there's a bird, the Chataki bird. And this bird will not drink water once it hits the ground. Jako je takový pták Chataki, který se nenapije vody, jakmile se dotkla země. No. He only takes water from the cloud. Jedině pije přímo z mraku. That's his particular preference. I'm not going to drink any water once it's touched the ground. To je taková jeho zásada, že nebudu pít vodu, která už se dotkla země. So the senses, transcendental senses, they only get pleasure from Krishna. Smysly dostávají potěšení jenom od Krishny. And Krishna is like, his color is like a dark blue cloud also. Taky barva Krishny je stejná jako čerstvého modrého mraku. So the devotee is compared to the Chataki bird. He won't take pleasure from anywhere else. Takže oddaný se přirovnává k tomu ptáku Chataki, že nebude brát potěšení z ničeho jiného. That's why when a devotee is invited, would you like to come and see some mundane movie? Takže stejně tak, když oddaného někdo pozve, nechceš se podívat na nějaký světský film? He says, is Krishna, Radha and Krishna glorified there? On řekne, oslavuje se tam Radha a Krishna? No. Ne. Then no, I don't want to. Ne, tak to nechci. But you can get some pleasure from this movie. Ale můžeš z toho mít nějaký potěšení, požitek But z toho. he doesn't want any pleasure other than from Krishna. Ale on nechce jiný požitek než od Krishny. He doesn't want to hear about
some mundane man's relationships with his wives. Nechce poslouchat o stazích nějakých světských mužů s jejich manželkami. But he'll be very happy to hear about Krishna and how he had so much pleasure with his different wives. Ale s radostí bude poslouchat o Krišnovi a jak on má požitek se svými různými ženami. So the materialists are confused. They can't understand this. He won't hear about anyone relationships, but he'll hear about Krishna and his relationships. Materialisti jsou z toho zmatení. On nechce poslouchat o ničích vztazích, jenom o Krišnovi a jeho vztazích. The impersonalists also can't understand it. Taky impersonalisti to nechápou. They say, yes, relationships are Maya. Řeknou, no, to je pravda, vztahy Based jsou on Maya. illusion. To se zakládá na iluzi. We're not the body, the man's not the body, the woman's not the body, the whole thing's illusion. My nejsme tělo, muž není tělo, žena není tělo, všechno je to iluze. They say the man's illusion, the woman's illusion, the sound's illusion, thoughts are illusion, the mind is illusion. Takže oni řeknou, muž, žena jsou iluze, zvuky jsou iluze, myšlenky, to všechno jsou iluze. So you shouldn't hear about anything. Takže bychom neměli naslouchat o ničem. Krishna is also illusion. Krishna je taky iluze. That's why they're called Mayavadis. Proto se jim říká Majavádiní. They say everything is Maya. Říkají, že všechno je Everything's Maya. illusion. Všechno je iluze. Brahma Satyam Jagan Mithya. Mithya means illusion or false. Mithya znamená něco falešného, iluze. But they can't understand that Krishna and Krishna's pastimes, they're not illusion. They're transcendentally real. Takže oni nechápou, že Krishna a jeho zábavy nejsou iluze, ale jsou transcendentálně skutečné. But they cannot be perceived with material senses. Ale není je možné vnímat hmotnými smysly. Ataksya Krishna namadi na bhavet graham indriyai sevan mukhi jivado svayameva spuratyataha. The blunt material senses cannot perceive the transcendental name and form and pastimes of the Lord. Že otupělé hmotné smysly nejsou schopny vnímat transcendentální jméno, podobu a zábavy Pána. But by engaging in devotional service, beginning with the tongue, one can realize Krishna. Ale zaměstnáním se oddanou službou počínaje jazykem může člověk realizovat, poznat And the tongue Krishnu. has two main businesses, to taste and to vibrate. A jazyk má dvě hlavní činnosti, ochutnávat a vydávat zvuky. And the tongue should taste Krishna prasadam and vibrate Hare Krishna. Takže by měl jazyk ochutnávat Krishnovo prasádam a vydávat zvuk Hare Krishna. Then Krishna will reveal all of his transcendental glories to the devotee. A potom Krishna vyjeví oddanému všechnu celou svou transcendentální slávu. And the devotee will become so ecstatic that his body will be overwhelmed by 8 types of ecstatic symptoms. A oddaný bude tak extatický, že na jeho těle se projeví 8 extatických příznaků. Hair standing on end, tears flowing from the eyes. Zježené vlasy a slzy tekoucí z očí. He's stunned, A perspiring, je stuhlý a potí se. shivering, ecstasy. A chvěje se v extázi. That's why when Lord Chaitanya exhibited these symptoms, everyone thought he was having epileptic seizure. A když se pán Chaitanya projevoval tyhle příznaky, tak si všichni mysleli, že má epileptický záchvat. They used in the scholars they say that yes, Lord Chaitanya was a very good scholar, but then he got epilepsy. Že učenci psali, pán Chaitanya byl dobrý učenec, ale potom dostal epilepsii. Yeah, that's what they said. He went mad, he got epilepsy. Že prostě se zbláznil a dostal epilepsii. That's as far as their understanding can go. Že tohleto tak dalece jsou schopni to chápat. They have no idea of transcendental ecstasy. A vůbec si nedovedou představit transcendentální extázi. Lord Chaitanya was so much in ecstasy that sometimes his body would all go inside. All the limbs went inside the body. Pán Chaitanya byl v takové extázi, že někdy se stávalo, že jako údy jeho těla se prostě byly zatažené dovnitř. And he looked like just a golden pumpkin. A vypadal jenom jako zlatá dýně. And the cows of Tailanga, they came and licked his body. A krávy tam místní přicházeli a olizovali to jeho tělo. And other times he'd be in so much ecstasy that the limbs of his body would separate by, about a foot. Že jindy byl zase v takové extázi, že se mu jako ty údy protáhly o 1 stopu do dálky. And then at other times the body would come back together again in the next moment and look
like normal. A pak zase se to tělo vrátilo do normálního stavu a on vypadal úplně normálně. These are inconceivable. A to bylo nepochopitelné. But that type of ecstasy is available for the devotees of Lord Chaitanya. Ale takovou extázi mohou zažívat oddaní Pána Chaitanya. That's why devotees don't want to take any intoxication which will interfere with the real ecstasy. Proto oddaní nechtějí žádné omamné látky, které by bránily ve skutečné extázi. And they don't want to eat anything that will interfere with the real ecstasy of tasting Krishna's prasadam. Nechtějí taky jíst nic jiného, co by bránilo v té pravé extázi z jedení Krishnova prasádam. Lord Chaitanya said one day he was with his disciples and he tasted the prasadam and he said, this prasadam is so delicious because it has been touched by the saliva of Krishna. A jednou pán Chaitanya jedl se svými žáky a říkal, tohle prasádam je tak lahodné, protože se dotkly sliny Krishny. This is all transcendental subject matter. Takže tohle to jsou všechno transcendentální témata. And we can understand it by the grace of Guru and Krishna. A můžeme jim rozumět milostí Guru a Krishny. And we'll realize it if we go on in the process of devotional service. A skutečně to poznáme, pokud budeme pokračovat s procesem oddané služby. So are there any questions? Jsou nějaké otázky? I always wonder that if Krishna is satisfied, everyone is satisfied. That, how is it that who is this everyone that if Krishna is satisfied? Seems to be the devotees. Že vždycky přemýšlím, jak to, že když je Krishna spokojený, tak jsou všichni spokojení, tak kdo jsou vlastně ti všichni, takže to vypadá, že to se stavuje na oddané. Yes. He gives satisfaction to the devotees. Že on uspokojuje oddané. Bhaktavatsal. He likes to please the senses of the devotees, not the non-devotees. Že on rád těší smysly oddaných a ne neoddaných. Because the non-devotees are first of all, their senses are all covered by ignorance. Protože neoddaní, hlavně jejich smysly jsou pokryty nevědomostí. And even if Krishna gave them a chance, as he sometimes does, he lets them see him. When Krishna appeared, the non-devotees also get a chance to see him, but they can't fully appreciate. A i kdyby jim Krishna dal tu příležitost, jako to udělal, když se zjevil, tak ho mohli vidět, ale oni nebyli schopni to ocenit. If you bring a non-devotee before the deity, a demon, he'll say, let's just stone. Když přivedete neodaného nebo démona před božstvo, tak řekne, to je jenom kámen. But a devotee will say, here's Krishna, my Lord. A oddaný řekne, ne, tady je Krishna, můj pán. Because they don't want to enjoy spiritual pleasure. Krishna doesn't give it to them. Protože oni si nechtějí užívat duchovní radosti, tak jim to Krishna nedává. Any other questions? Ještě nějaká otázka? Proč jsou neodaní někdy úplně jako znechucení činnostmi odaných, když odaní třeba jim ani nezasahují do života nějak, ale oni přesto jsou tím. Because they're envious. They don't like anyone to be happy. Protože oni jsou závistiví a nelíbí se jim kdokoliv, když je šťastný. They want everyone to be miserable like them. Oni chtějí, aby všichni se cítili mizerně jako oni. Even in Los Angeles, Prabhupada used to speak about this. He said, our neighbors are very envious. Why do you have all these nice cars, nice place, nice food? Prabhupada o tom mluvil už v Los Angeles, tady všichni sousedí jsou závistiví. Proč máte tak pěkná auta a dobré jídlo a pěkné místo? And you don't work and you're always happy. A nepracujete a jste pořád šťastní. So, why is that? Tak proč to je? You should work like me and be miserable. Měli byste That's pracovat. what they say. Takhle oni říkají, měli byste pracovat a cítit se mizerně jako já. And then if the devotees say to them, why don't you come and join us? They say, no, I'll never join you. A když oni řeknou, tak proč nejdete a nepřidáte se k nám, tak řeknou, ne, to nikdy neudělám. It's just their nature to whatever the Lord likes, they don't like. To je prostě jejich povaha, co se líbí pánu, tak jim se nelíbí. So they're envious. Takže jsou závistí. Je možné, že někdo je nějakou dobu oddaný a pak se taky stane takhle závistí? Yes. Ano. They say that familiarity breeds contempt. Jak se říká, že důvěrnost plodí pohrdání. That's why neophytes are not advised to go
too close to the deity because they may become envious. Proto se taky začátečníkům nedoporučuje chodit příliš blízko k božstvům, aby nezačali být závistiví. Only the brahmanas are supposed to touch the deity. Jenom brahmanové se mají dotýkat božstev. Because they're more fixed in their transcendental knowledge. Ty jsou víc upevnění v transcendentálním poznání. It's possible to, again, Prabhupada said, if you're not careful, you can slip back and become demons again. Takže je to možné. Prabhupada říkal, když si nebudete dávat pozor, můžete zase uklouznout a stát se zase démony. You know the story, Punar Mushito Bhava, the mouse, come again a mouse. Znáte ten příběh, staň se znovu myší. Everyone know that story? Znáte všichni ten příběh? There was a mouse, and he went to a sage, and he begged for a benediction. Že byla myš a šla za mudrcem ho poprosit o požehnání. And the sage said, well, what do you want? A ten mudrc říkal, co chceš? He said, I've got this cat always chasing me. Takže ona říkala, on mě pořád honí kočka. I'm in total terror. A jsem pořád v hruze. I said, what do you want? Tak co chceš? Make me a cat. Udělej ze mě kočku. So, all right, become a cat. Dobře, no tak se staň kočkou. He went away. Then he came back sometime later. He said, my dear sage, the dog is chasing me. Šla pryč, ale za nějaký čas se zase vrátila. Můj milý mudrci, pes mě pořád honí. I don't have a moment's peace. Já nemám ani chvilku klid. So what do you want? Tak co chceš? I want to become a dog. Já se chci stát psem. Okay, become a dog. Dobře, tak se staň So he turned psem. him into a dog. Proměnili v psa. It's not difficult because the soul just has different bodies. So the sage, he had mystic powers. He could turn a cat into a dog very easily. To nebylo těžké, protože jenom duše prostě má různá těla, tak ten mudrc měl mystické síly, tak proměnil snadno kočku v psa. For him, it wasn't difficult. Pro něj to nebylo těžké. So the dog went away happy. Tak ten pes šťastně odešel pryč. But later he came back and he said, Sage, help me. A pak se zase vrátil a mudrci, pomoc mě. What's the problem? Co je za problém? The tigers are chasing me. Tygři mě honí. So what do you want? Tak co chceš? I want to become a tiger. Chci se stát tygrem. All right, become a tiger. Tak se staň tygrem. So he became a big tiger. Tak se z něj stal velký tygr. And he was looking at the A sage. díval se na toho mudrce. He wasn't leaving. A neodcházel pořád. So the sage says, oh, you want to eat me? A tak ten mudrc říkal, aha, tak ty mě chceš sežrat. Tiger said, yes. A tygr říkal, jo. He said, all right, become again a mouse. A říkal, dobře, no tak se staň zase myší. And he became a little mouse again. A zase se stal malou myškou. So by the grace of Guru and Krishna, one can be brought up to the highest level of intimate associate of Krishna. But if he becomes envious, then he becomes again a little mouse. Takže milostí Guru a Krišny se může dostat člověk na nejvyšší úroveň důvěrného združování se s Krišnou, ale když bude závistivý, tak se zase může stát malou myškou. He loses everything. A ztratí všechno. So don't be envious. Takže nebuďte závistiví. Don't consider that Krishna is just a stone, and don't consider the spiritual master to be just an ordinary person. Nemyslete si, že Krišna je jenom kámen a nepovažujte duchovního učitele za obyčejného člověka. Otherwise, we'll again slip back to where we were. Jinak zase spadneme tam, odkud jsme přišli. Any other questions? Ještě nějaké otázky? Yeah? He remembers the verse from Bhagavad Gita 240 that on this path there is no loss or diminution, but still because of being envious we can lose everything. For some time. Na nějaký čas ztratíme všechno. But that's a great loss. Ale je to velká ztráta. If we... Even the gopis considered that one moment in separation from Krishna was a great loss. Gopis říkali, že už jenom chvilka odloučení od Krišny je velká ztráta. Nobody likes to... Because without Krishna, life is horrible. Protože bez Krišny je život hrozný. So if we become envious of Krishna and we lose Krishna consciousness for however long, that's a great loss. Takže když prostě budeme závistiví a ztratíme vědomí Krišny na jakoukoliv dobu, tak je to velká ztráta. Chanakya Pandit says that
you cannot purchase back one moment of time with all the gold in the world. Chanakya Pandit říkal, že si nemůžete ani okamžik života koupit zpátky za všechno zlato, co je na světě. How valuable is the time? Takže jak cenný je čas. Any other? Něco dalšího? Thank you very much. Srimad Bhagavatam ki jai.